Ahoj, tak dneska se konečně podíváme na nějaký obávaný téma na České poště a to je, jak poslat dopis nebo balík. Rychle a bez průtahů. Tak teď si všichni řeknete, že zase úplně blbá, že jo, tak asi vím, jak mám poslat dopis nebo balík. No, to byste koukali. Spousta lidí neví, neví, kam má napsat adresy, neví, jak vyplnit podací lístek nebo vůbec, že se nějaký podací lístek vyplňuje. Tak se na to teďka tak nějak v rychlosti podíváme. Kam umístit adresy na zásilku, to znamená na balíček i na dopis, je to úplně stejný. Vpravo dole je adresát, vlevo nahoře odesílatel. Nic zvláštního, je to úplně jedno, jak to bude napsáno, ale prakticky se píše jméno příjmení, ulice, číslo, město a PSČ. Takhle se to píše u nás v Čechách. Pak se dá k dopisu připojit do dejka, to znamená, že ten adresát stvrdí podání převzetí té zásilky, kecám, a vlastně vám se vrátí vyplněná na zadní straně podepsaná tahleta do dejka, kde vlastně se ty adresy píšou obráceně, to znamená, jako adresát bude vlastně odesílatel zásilky a tady vlastně je napsáno adresát zásilky. Kdo to čte, tak to pochopí, že adresát zásilky je vlastně ten, kdo přebíral ten dopis nebo balík. Tady máme znázorněny podací lístky. Ten podací lísteček vlevo je teďka nově, bude končit, tuším k 36., jestli se nepletu. Dál už se nebudou používat a budou se používat tyhle ty lístečky napravo, ty velký. Je tam trošku změna, je to obráceně vlastně, na tom malém lístečku je odesílatel nahoře, adresát dole a na tom novým podacím lístku je adresát nahoře, odesílatel dole. A potvrzuje se ten podací lísteček potom u přepážky vlastně na druhé straně. Tady u toho malého se to orazilo tady vepředu nahoře, takže to bylo takový trošku jednodušší. Ale zase ten větší podací lístek, tady vlastně, když posíláte na dobírku, tak pak můžete uvést, jakou dobírku, vyplníte si tady číslo účtu a už nemusíte vyplňovat k tomu žádnou složenku. Když máte ten starý, tak bohužel ještě tady musíte vyplnit dobírkovou poukázku. Což si ukážeme taky, jak má vypadat správně. Tak, tady je vlastně podací lísteček k balíčku nebo k dopisu na dobírku, kde tady uvádí, že dobírková částka 500 Kč, to znamená, že ten odesílatel té zásilky chce, aby mu adresát zaplatil 500 Kč za to, že mu ten dopis poslal nebo balíček, nebo za to, co je uvnitř. Dále tady máme ukázáno, jak má vypadat správně vyplněná dobírková poukázka. A to znamená, je to na účet. Ten účet se vyplňuje vždycky odzadu. Maximální počet čísel účtu je 10, proto tady je 10 okýnek. A vždycky, když je to číslo kratší, číslo účtu, tak ty přední okýnka se nechávají prázdný. Nepište tam ani nuly, není potřeba to proškrtávat. Stačí opravdu takhle, jak to vidíte na obrázku, vepsat odzadu, aby tady vzadu bylo prostě poslední číslo a nemusíte tam nic jiného kolem toho dělat. Když to číslo účtu má předčíslí, to je většinou, má to, u nás to má Komerční banka, má to i ČSOB banka, má to mBank, těch bank je spousta, takže to předčíslí účtu, to je vlastně číslo, pak je pomlčka, číslo účtu lomeno kód banky. Tak to, co je před tou pomlčkou, se píše tady do toho předčíslí, ještě tady máte i napsaný, že to je předčíslí účtu, ve prospěch účtu. Tady je předčíslí teda do této
silný červený čárky a zase píšete ho od té tlusté červené čárky, zbytek předtím necháváte prázdný. Takže před číslo účtu a tady je samostatně kód banky, ta je nadepsáno. Konstantní symbol být nemusí být ani specifický, ani variabilní, ale my ho tady máme. Variabilní máme vyplněný a zase je vyplněný odzadu. No a plátce bude vlastně ten adresát té zásilky. Dobírkovou poukázku, pokud ji vyplňuje, tak ji vyplňuje odesílatel. Tak, tady máme vyplněnou poukázku C, melu nesmysly, sobota, kdy to natáčím, takže už toho mám taky dost. Dřív jsem se k tomu bohužel nedostala. Takže dobírková poukázka C, abych to uvedla na pravou míru. A to je poukázka, kdy vám vlastně ty peníze přijdou, dostanete je v hotovosti, ne na účet, to znamená, do schránky vám přijde potom poštovní poukázka B, proto jsem řekla B, a s ní si dojdete na poštu a tam vám ji vyplatíme. A tady se samozřejmě píše zase adresát zásilky, adresát peněz bude ten odesílatel té zásilky, který chce potom adresátovi, aby mu za to zboží nebo to, co posílá mu, tak aby mu za to zaplatil. Takže tady bude odesilatel zásilky a tady to bude adresát zásilky. U balíkových zásilek je to úplně stejně. Na poště prodáváme tyhle ty krabice, které se dají sestavit lehce, zalepit, takže už k tomu nepotřebujete nůžky, izolepu, nic. A zase se píše vpravo dole jako u dopisu adresát, vlevo nahoře odesílatel. Máme tady opáčku z minulého videa. Kdo ho neviděl, zopakujeme. Jako podavatel nebo odesílatel, aby se to lépe rozlišovalo, tak jako odesílatel můžete k zásilce nebo na zásilku připojit různé služby, které řeknete, že tam chcete a ten pracovník přepážky je přidá. Některé jsou spoplatněny, některé ne. Takže na zásilku, ať je to dopis nebo balík, je to jedno, můžete přidat do vlastních rukou zmocněnci zákonnému zástupci, můžete tam přidat i do vlastních rukou výhradně adresáta. Pak, jak jsme mluvili o dobírce v předchozích slajdech, takže trojuhelníček vám tam nalepí, když si řeknete, že to chcete na dobírku a na tu zásilku se nalepí trojuhelníček, vypíše se tam dobírková částka, neboli co požadujete potom adresátovi a to následně potom se vybere u vydávání zásilky. Pak tady máme uložit jen 10 dní, to se používá zpravidla u doporučených dopisů. Dodejka, to jsme si ukazovali taky hnedka potom u prvním dopisu, ale dodejku můžete si přidat klidně i k balíčku. Občas se to stává, když posílá firma něco cennějšího, prostě chce vidět, že to opravdu převzal adresát, nikdo z rodiny, tak si tam dává dodejku, aby viděl i jakoby, měl doklad, že to prostě převzal ten adresát. Prioritér se lepí do zahraničí, D+1 lepíme na doporučené dopisy, je to pár let zpátky nově a vlastně zvýhodňuje to potom doručení před ekonomickým dopisem. A tomu se pověnujeme možná v samostatném videu, protože to je trošku složitější. No a pak tady máme nálepku křehké. Tahle ta nálepka se zpravidla dává na balíkové zásilky. Ta balíková zásilka by měla být v krabici, samozřejmě probalená, buď bublinkovými foliemi, nebo nějakou papírovou drtí, nebo něčím takovým. A dává se to na zásilky
do 10 kg a do velikosti M. Na větší a těžší zásilky se tahle služba přidat nedá. Dneska to bylo opravdu krátký, takže děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase příště. Mějte se krásně, ahoj!